Všichni máme rádi mobilní hry. Jsou různé druhy her, ale občas se najdou i takové, které jsou svým způsobem brutální. Tady máte TOP 5 nejlepších brutálních her na mobilní zařízení. Jsem to zaprasil a ještě jsem nezačal vařit. Páté místo, Stick Dismounting. V této hře máte nasbírat největší počet skóre a přitom můžete pozorovat, jak vaše postava pomalu, ale jistě zažívá největší různé bolesti. Brutalitě taky přidává i to, že díky skenu vidíte, jak se Stickmanovi lámou kosti. Čtvrté místo, Bowmaster. V této hře máte za úkol střelit zbraní, kterou má daná osoba, svého spoluhráče, tak, aby na následky šípů nebo dané zbraní umřel. Na konci vás to může odměnit brutálním koncem daného nepřítele. Headshot. Finish him. Headshot. Třetí místo, Beat the Boss 4. V této hře si můžete dokonce vybrat, jak danou osobu zabijete. Jestli ji umlátíte baseballovou pálkou, nebo na ní pošlete vlaštovku, nebo dokonce použijete atomovou bombu. Máte tady volnou ruku, váš jediný úkol je zmlátit, zabít a zničit danou osobu. Druhé místo, Doom. Doom je akční first person střílečka, která se dostala i do našich mobilních telefonů. Tato hra je známa díky své brutalitě páchané na monstrech, které po vás zajdou. Ovšem, kromě prvního dílu je možné si zahrát i druhý díl. Tahle hra sice stojí peníze, ale jsou různé možnosti, jak tu hru získat zadarmo. Třeba například doporučuji Happy Mod. A co může být lepšího než kosit hordu nepřátel? A jo, vlastně. Co by to byl za seznam, kdyby tu chyběl Mortal Kombat? Tato 3D hra byla původem 2D hra a dostala se z automatu na mobilní telefony. Takže si ji můžete zahrát i v pohodlí svého krásného domova. A hlavně to ve 3D provedení. Jo, a zapomněl jsem dodat, že je tam i X-ray, takže si užijete brutalitu opravdu hodně moc.
Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, aby vám už neuniklo žádné video.